Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je poslanec SPD a předseda Bezpečnostního výboru sněmovny Parlamentu České republiky, pan Radek Koten. Radku, já tě tady vítám a přeji dobrý večer. Dobrý večer, Vladimíre, a dobrý večer i všem posluchačům Svobodného rádia. Protože jsi bezpečnostním šéfem bezpečnostního výboru a už jsme se o tom bavili, co bychom se nepřiznali, nám tady hrozí tím zbraňovým zákonem veliké nebezpečí a to, že by si tady mohli ti migranti například, kteří budou mít občanství, ne občanství, ale budou mít azylový pas v Evropské unii, tak si tady budou moci eventuálně dělat zbrojáky a kupovat zbraně. Jak to tedy přesně je? No, když se psal ten zákon, který, podle kterého se tady nakládá se zbraněmi, tak ta politická situace a bezpečnostní situace v Evropě byla diametrálně odlišná od toho, co tady máme dneska. Dá se říct, že tam jsou paragrafy, které zní, že v podstatě zbrojní průkaz v České republice, teda ještě bych to doplnil, tak po splnění podmínek je vydání zbrojního průkazu nárokové. No a bohužel v tom zákoně, který tu je a který se bude implementovat tou směrnicí Evropské komise, tak tam je napsáno, že zbrojní průkaz si v České republice může udělat buď to občan Evropské unie, anebo člen NATO. Když se podíváme na současné Turecko, jak Turecko má expanzivní zahraniční politiku, v podstatě boje v Náhorním Karabachu podporované tureckou armádou plus nějakými dalšími žoldáky, které tam Turecko dodalo, dále Líbie, Sýrie a tak dále, tak já si nedokážu zcela dobře představit, že člen NATO, Turecko nebo Turek, by si u nás mohl nárokově udělat zbrojní průkaz a české orgány by mu v tom nemohly žádným způsobem zabránit. Platí to samozřejmě i pro občany Evropské unie, to znamená, že v případě, že jakýkoliv uprchlík, ať už z třetích zemí, nebo v podstatě z jakékoliv země dostane v Německu občanství, takže si k nám bude moci udělat legální zbrojní průkaz a může si tady legálně nakupovat zbraně, tak to je pro mě naprosto nepřijatelná situace. My jako SPD jsme k tomu podali dva pozměňovací alternativní návrhy, které tady ten problém řeší. To znamená, že policie České republiky, která vydává zbrojní průkazy, bude mít alespoň nástroj, jak nevydat někomu, kdo může být podezřelý z terorismu. Sice teroristický útok ještě nespáchal, ale může být podezření, popřípadě některé tajné služby budou mít informace, že koresponduje Chile s Islámským státem nebo s nějakou jinou teroristickou organizací, tak právě policie České republiky bude mít možnost na základě těchto informací nevydat takovému člověku zbrojní průkaz a už vůbec ne nákupní povolení na zbraň. Takže to SPD vlastně připravilo ve spolupráci s dalšími lidmi, kteří nám v tom pomáhají a máme to vlastně zpracováno a máme to podáno. Ovšem, toto je jenom podaný doplňovací návrh. Ano, je to pozměňovací návrh. Pozměňovací návrh, ale sněmovna o tom ještě nejednala nebo už jednala? No, já musím říct jednu věc. Jo. My jsme tady ty pozměňovací návrhy probírali při minulém zasedání bezpečnostního výboru. Ano. A tady ty dva alternativní pozměňovací návrhy výborem neprošly a nedostaly kladné stanovisko, a to na základě nevůle ministerstva vnitra, které včetně tedy Jany Černochové to odůvodňovalo, že vlastně bráníme nějakým mezinárodním smlouvám, které máme s Evropskou unií, a že vlastně bráníme výkonu toho evropského práva u nás na českém území, v České republice, že vlastně těm občanům něčem bráníme. Já si to teda úplně nemyslím, protože pokud někdo má styky s teroristickou organizací, tak přece nemůže nárokově získat zbrojní průkaz České republice, pro boha. To by byl jenom další precedent v tom, aby se opět utáhly šrouby
českým legálním držitelům zbraní, kteří jsou OK, kteří nepáchají žádné atentáty, ale právě na základě toho, co by se mohlo stát, tak by samozřejmě Evropská unie přijala zase nějakou další ostřejší směrnici, která by nám tady zbraně zakázala úplně, aby to bylo například po vzoru Německa, kde tedy ženy s sebou v kabelce nemohou nosit ani obyčejný pepřový sprej v noci. Samozřejmě, a právě se ani tímto způsobem nemohli těm, co je napadají, ty migranti, většinou to jsou migranti teda, tak aby se opravdu nemohli bránit. A to je přesně toho, z čeho já mám strach, Radku, prosím, jak to vypadá, jestli jste se hovořili s nějakými jinými subjekty, už kromě teda toho bezpečnostního výboru, třeba jak se na to stavěli k tomuto členové hnutí ANO, kteří byli v tom, nebo kteří jsou taky v tom bezpečnostním výboru. Jak se k tomu oni vyjadřovali? Ono to hlasování bylo, abych se přiznal, takové alibistické. To znamená, že někdo byl proti, někdo se zdržel, aby teda to nebylo tak, jako že to vyloženě podporuje. A bohužel se to bude muset tedy znovu načíst na plénu poslanecké sněmovny zítra po 14.30, kdy tedy mají být zařazeny body zbrojní legislativy, které se mají projednávat. A Je to velmi nebezpečný precedens, který v případě toho, že by ty pozměňovací návrhy poslanecká sněmovna neschválila, tak by tady skutečně mohl vzniknout opravdu obrovský precedens k tomu, aby si zde teroristé s požehnáním Evropské unie a NATO mohli dělat zbrojní průkazy. Já to vidím opravdu jako obrovské nebezpečí. A alespoň se nyní ukáže, kdo skutečně to myslí z bezpečnostní České republiky. A nejenom České republiky vážně, a kdo si na to jenom hraje, přihřívá si svou politickou polívčičku. Vzhledem k tomu, že v Německu je opravdu zakázáno všem lidem, ty tam vlastně zbraně, ty už jsou opravdu odzbrojeni, snad ještě myslivci mohou mít brokové zbraně, kulové už taky ne, protože ty jsou nebezpečnější, tak v podstatě oni, to je můj dotaz na tebe, teďka chtějí, aby se oni mohli ozbrojovat, tak oni udělají tenhle ten předpis s tím mezinárodním platností, to získávání zbrojáku, jako by řekli těm, kteří chtějí zbraně mít, třeba ty Turci, kteří tam dělají taky pěkný brejgl a jiný muslimové, věďte do České republiky, tam si uděláte zbroják, pokud splníte všechny ostatní normy, koupíte si zbraň a pak si u zbraní klidně, bez jakýchkoliv problémů přijedete zpátky do Německa. Je to tak? No tak vzhledem k tomu, že tady máme otevřené hranice, máme tady Schengen, volný pohyb osob, volný pohyb zboží, volný pohyb všeho, tak bohužel tato alternativa je jedna z nejděsivějších, které mě teda děsí. I z toho důvodu jsme to tady podali, tady ten pozměňovací návrh, nebo tady ty dva alternativní pozměňovací návrhy. Ten jeden je takový mírnější, ten to tedy zakazuje pouze členům NATO, a ten druhý tedy to v podstatě rozšiřuje na všechny občany Evropské unie, kteří by mohli mít, a upozorňuji, mohli mít, a na základě informací tajných služeb anebo dalších bezpečnostních sborů by se to zjistilo, že mají nějaké kontakty na teroristické organizace anebo na nějaké jiné organizace, ať už je to Islámský stát, ETA, prostě cokoliv, tak že by jim to mohla policie odmítnout vydat. Jinak u nás je to nárokové, to znamená v případě, že ten žadatel splní taxativně všechny podmínky, které jsou stanoveny, to znamená umí rozebrat a složit zbraň, umí střílet, nastřílí správný jako minimální počet těch zásahů do terče, udělá zkoušku z teorie, tak je bezúhonný, není trestán a tak dále a tak dále, tak pokud splní tady tyto předpoklady a ještě neprovedl teroristický útok, tak taxativně v současném znění zákona my mu to musíme dát. Ale bohužel tam není ošetřena tady ta věc, že pokud přijde někdo z Evropské unie nebo z členských států na to, a v případě, že bychom zjistili, že je to osoba podezřelá z plánování teroristického útoku nebo s nějakými vazbami na teroristické organizace,
tak my bychom mu ho museli vydat, protože ještě nic neprovedl. Až by něco provedl, tak by samozřejmě bylo pozdě. Přesně tak. Zaprvé teda oni si ty zbraně, to víme, co vidíme ze Švédska, že tam jsou na denním pořádku přestřelky těch různých gangů, těch migrantů, kteří už těch Švédsko ovládají. Ale můj dotaz zní trošičku jinak, Radku. Vím o tom, že se vydávají hlavně v Německu na běžícím pásu takzvané azylové pasy. To znamená, že ten člověk je zařazen do toho azylového jednání a už jakmile je do toho zařazen, tak přestane mít ten statut ilegálního migranta, ale je legálním na území Německa. A protože Schengen počítá i s tímto stavem, tak tito lidé, kteří dostanou takzvaný azylový pas, ono se to jmenuje jinak, ale takhle se to běžně používá, tak oni musí být brány jako ty osoby, jako osoby Evropské unie. Mají právo na Schengen, mají právo na veškeré výhody jako evropští obyvatelé. Bude se to vztahovat i na ně, tady ten zákon, že si tady budou moci tyhleti žadatelé o azyl s těmi azylovými pasy využívající výhodu Schengenu a Evropské unie požádat o zbrojní průkaz? To si nejsem jist, to by byl spíš dotaz potom na ministerstvo vnitra, nicméně v případě, že po nějaké době tento občan získá občanství toho státu, kam teda emigroval, tak potom už by se to na něj samozřejmě vztahovalo a v tom vidím obrovské nebezpečí. Máme tu i různé menšiny, které zde u nás žijí. Máme tady asi 580-590 tisíc lidí, kteří u nás dostali občanství. Jsou to obvykle občané, nebo v převážné většině to jsou občané buď Ukrajiny nebo Ruské federace i dalších států Evropské unie, ale jsou zde i další občané z jiných států, popřípadě z Blízkého východu. A my nedokážeme momentálně rozlišit, jestli mají nějaké styky nebo nemají nějaké styky s Islámským státem nebo s jakoukoliv jinou teroristickou organizací. A i z toho důvodu si myslím, že je důležité, aby ne, že to bude pro každého nedostupné, ale bude to prověřitelné některou z bezpečnostních služeb, aby si zjistili, jestli ten člověk skutečně je bezúhonný a jestli nemá takové kontakty tady tím směrem. Takže z mého pohledu je to skutečně nutné ošetřit a tureckých státních příslušníků, kteří přišli do Turecka, dostali německé občanství a opravdu velké množství a všichni vidíme, jak to dopadlo třeba při puči v Turecku, kdy na Erdogana byl jako spáchán nějaký půjč generálský a všichni víme, jak povstali Turci třeba v Rakousku, jak tam likvidovali na Maria Hilfe štráse osezení dřevěná na ulicích a šli tam s tureckou vlajkou a tak, takže já to skutečně vnímám jako nebezpečí, které by se v případě nějakého takového dalšího pokusu mohlo opakovat. A nejenom to, zase máme taky popsané případy, jak ta turecká menšina v Německu a v Rakousku napadá Kurdy. Že jo, teď Kurdové tam protestovali, protože ty jsou napadáni těmi Turky a jsou to rodilí Turci. Už je třeba třetí generace, jsou to mladí kluci, třetí generace Turků, který si držejí pořád ten islám a držejí si pořád tu vazbu rodinou a ty jejich zvyky šaria. No a tyhle ti lidi třeba v Německu nesmějí dostat zbraň, no tak si sem můžou klidně přijít, tady si udělají zbraň, protože jsou bezúhoní, jsou to 20-letí kluci a potom můžou s tím v podstatě ohrožovat například i ty Kurdy anebo i Židy, protože teďka jsme v poslední době zažili dva útoky, pravda ve Francii, dva útoky těch muslimů na Židy. Takže toto není vyloučeno ani v Německu od těch Turků, že? Víte, co je na tom nejhorší, Vladimíre? Já vždycky, když se něco stane, tak skutečně už nás v SPD nebaví říkat, my jsme to říkali, prostě, my jsme to říkali, jo. A to se opakuje v podstatě za tu dobu, kdy SPD existuje, tak se to opakuje pořád cyklicky. A mně připadá, že ty lidi to snad ani nevnímají, že prostě něco takového se opravdu může stát a že ne všichni
mají čisté myšlenky a ne, že ne všichni prostě jsou, všechno je zalité sluncem. To vidíme v dnešní době na každém kroku. V Sýrii se bojuje několik let, Náhorní Karabach, tam se to opět rozhořelo. Líbie je naprosto rozvrácená po zásahu Spojených států a po odstranění Muhammada Kaddáfího. To samé Irák, jo, to je prostě všechny ty země na Blízkém východě jsou rozvrácené a my tady skutečně sedíme na rozbušce se střelným prachem a Evropská unie to pořád nechce řešit. Dneska mám informace od našeho europoslance Ivana Davida, že tam dokonce jsou tak plně, že to jsou takový blázni, že tam dokonce díky systému S-300, který tam hlídá okolí atomové elektrárny v Arménii. Takže díky tomu se podařilo sestřelit na poslední chvíli raketu, která byla zamířena na atomovou elektrárnu. Tak to jsou blázni, kteří by tady klidně udělali Černobyl jenom kvůli tomu, aby viděli 77 panen. No, ano, ano. To je opravdu na druhou stranu je mezinárodním společenstvím OSN tedy zakázáno používat kazetové bomby, že ty jsou učený především proti obyvatelům, nejsou na vojenské či cíle. No a Azarové, samozřejmě za pomoci, velké pomoci Turků, tak je tam používají a Evropská unie vyjádřila jakoby údiv. Tak. No já se obávám, že Evropská unie tam má nějaké své ekonomické zájmy a jako všude. Vzhledem k tomu, že jedním z těch hráčů této invaze je opět Turecko, tak já už se nedivím skutečně vůbec ničemu. Západní Evropa si do Turecka přesunula díky levné pracovní síle spoustu svých pontoven a italské banky jim půjčily poměrně dost značné peníze. Takže když se podíváte do Evropské unie, kdo vede ty určité výbory a kdo vede nebo kdo je ve vedení té Evropské unie, tak si určitě domyslíte, komu vlastně slouží. Ty slouží pouze finančním zájmům, ale rozhodně ne tomu, aby ta Evropská unie se nějakým způsobem vymezila proti té invazi, která tam probíhá, proti té genocidě Arménů. A jako Evropská unie se rozhodla, že o tom nebude ani jednat. Identita a demokracie v podstatě navrhla bod programu, kdyby se to tedy projednalo a poslanci Evropského parlamentu by o tom hlasovali a oni to přeřadili na nějaký výbor, kde o tom poslanci Evropského parlamentu ani nebudou hlasovat a hlavně ten výbor to projedná, až se mu bude chtět. Tak jako to je tak šílená situace. Přitom teda v Bělorusku už se k tomu Evropská unie jako vyjadřila, už je všechno řešený, prostě volby byly neplatný, všichni to vědějí, že jo, je potřeba, aby všichni odstoupili, co tam jsou, protože je potřeba divoce privatizovat jako všude jinde ve světě. A ty firmy, které tam Bělorusko má, tak to by byla parádní privatizace, že jo. Takže je potřeba svrhnout Lukašenka. Já netvrdím, že to je demokrat, netvrdím ani, že tam není nějaký totalitní režim, to netvrdím absolutně vůbec. Ale vím přesně, k čemu to povede, protože Ukrajina je zářný příklad, k čemu taková duhová revoluce vedla. Totálně spálená země, kde se pořád bojuje a nakonec ty lidi musí teda být zaměstnaný u nás v České republice nebo utíkají k nám do České republiky, protože u nich to není k životu. Ale ono to není jenom v Bělorusku. V Bělorusku to vypadá, že to Lukašenko ustál, protože on jasně říká, že ty konty volby tam kontrolovali mezinárodní kontroloři a nic neshledali, že může dát ty zápisy k dispozici, protože ta paní Cichaunovská nebo Tichanovská si vymýšlí, že jo. Ale tady je, Radku, jiný problém. Tady jsou další pokusy o barevné revoluce v dalších satelitních státech, bývalých státech Sovětského svazu. Například v Kazachstánu, tam se teďka aktivuje ta pátá kolona, podobně jako se to aktivovalo v Bělorusku, v Kyrgyzstánu. A oni schválně, tam se zatím je úplně cítit rukopis George Sereše, tak tam je úplně jasně vidět, že to je
snaha o to, ty státy, které byly nebo jsou kolem Ruské federace, rozvrátit, zničit tak, jak se podařilo zničit Ukrajinu. Ty tam mají teďka několik tisíc vojenských poradců Spojených států a NATO. Tak jak vidíš tohleto, že se to neděje jenom v tom střetu Arménie s Azerbajdžánem, ale i v těch dalších státech se to teďka jako na povel začalo mlít. No, to je právě celá ta záležitost. Já tomu říkám vždycky rozděl a panuj. To znamená, v případě, že ty státy jsou rozdělený, jsou v podstatě osamostatněný a nemají takovou vojenskou sílu, jako kdyby to byl jeden celek, tak samozřejmě vždycky to dopadne stejně. Jako když se podíváme, když se vrátíme po roce 89 do roku 2002-2003, co teda předcházelo rozdělení České republiky a potom to samotné rozdělení, tak samozřejmě, co se stalo? No, tak jsme teda samostatní, Slovenská republika a Česká republika je zvlášť, ale hlavně jsme menší celky. A ty menší celky se daleko lépe manažují, daleko lépe se ovládají a to je cílem. A takhle to probíhá v celém zbytku světa, rozdělit a pak to tam zmanažovat, udělat nějakou privatizaci. Vždyť se podívejme, my jsme tady dokonce dokázali prodat i vodu, jako životně důležitou surovinu prostě, bez který není život, tak my jsme tady dokázali prodat zdroje české pitné vody, dokázali jsme to prodat Veolii a dalším různým firmám z celého světa a teďka se tady strašně divíme, že tady máme drahou vodu a že nám tečou vodovody všude do země, protože jsou děravý trubky, protože do toho nikdo neinvestoval ani korunu. A tohle to všechno, tyhle ty všechny procesy by se nasunuly do těch všech států, který se podaří rozvrátit pomocí duhových revolucí pod jménem demokracie. A já věřím tomu, že to právo si v tom státě dělat tu svoji politiku, tak mají pouze občani té země. Jo. To znamená, to jsou lidé, kteří tam platí daně a oni si platí ten servis státu. Oni si platí vlastně v tom servisu státu vzdělávání, oni si platí silnice, oni si platí zdravotnictví, oni si platí, že po nějaký silnici budou jezdit do práce. Veškerý tady ten servisy oni platí. A ty daňoví poplatníci tohleto by nikdy pro Boha nedovolili. To právě dělají ty volení zástupci, který podlehnou tomu tlaku ze zahraničí a dělají takové rozhodnutí, že prodávají vodárny, i když to není výhodný pro ty lidi, prodávají fabriky, i když to není výhodný pro ty lidi. A potom se tady stávají z toho v podstatě jenom montovny s tím, že stát udělá pobídku pro zahraniční nadnárodní firmu, odpustí jim daně, takže ta firma tady neplatí ani daně, ale jakýkoliv český podnikatel tady daně platit musí. Ale to nejsou absolutně rovné podmínky. Už vůbec to nejsou absolutně rovné podmínky pro našeho daňového poplatníka. On si přeci, jako stát je daňových poplatníků. Stát není tady nějakýho Babiše nebo někoho nebo kohokoliv, nebo Fialy z ODS, nebo Němcový, nebo Bartoše. To není jejich stát. Stát je lidí. A tyhle ty politici by měli dělat věci, které budou užiteční pro lidi a ne nás zaprodávat. Měli, ale nedělají. Bohužel nedělají. A teď si vzpomenul Němcovou na hodnocení voleb z pozice SPD necháme na čtvrtek, až tady bude předseda hnutí Tomio Okamura, ten určitě to tady zhodnotí nejprofesionálněji, protože na tom pracuje. Mě by spíš zajímala jiná věc, Radku, od tebe. Tvůj soukromý názor. Co říkáš na to, že výsledky voleb se obcházejí a vítězové se většinou dostávají na vedlejší kolej? To je problém zastupitelské demokracie. A já se ptám na tvůj soukromý osobní názor, zdali by nestálo za to
aby se tomuto zamezilo, protože to je výsledek potom proti vůli většiny lidí, kteří dali někomu komukoliv nejvíc hlasů. Zdali by nestálo za to pokusit se, já vím, že to bude velmi těžké, ale pokusit se aspoň změnit legislativu na anglosaský způsob. To znamená, vítěz bere vše. Už takové první vlaštovky zazněly. Co ty na to jako osobně, jako Radek Koten říkáš, je na tohleto, že by se o tom mohlo uvažovat? No, já když se podívám naspět třeba 4-5 let, tak tady vidíme ten trend, kdy je tady jasný vítěz voleb, ale potom se tady účelově složí koalice z těch stran, které lidi absolutně nechtějí a volili je marginálním způsobem. V těchto volbách do krajských zastupitelstv, tam jsme to viděli poměrně markantně, protože se tam spojily strany, které, i když se tváří zástupci demobloku, tak mají naprosto protichůdné názory a programové priority. Takže v podstatě se spojili do takového bloku antibabiš s tím, že my si tady vezmeme hejtmana a vy nám tady bude vítěz voleb nám tady bude dělat opozici. Ano, ano, ano. Takhle to vidím, takhle to vnímám a byly to mnohdy takové různé koaliční slyšence, že jsem se nestačil divit. Samozřejmě pro ten volební úspěch těch stran to mělo nějaký plus, to je nepodiskutovatelné. Mě to poměrně udivilo, jaké protiklady se dokážou domluvit na té spolupráci během těch voleb. Já si myslím, že v těch různých uskupeních, já nevím, jsou to třeba, já nevím, abych nemenoval nikoho konkrétního, tak třeba, kdybych si udělal uskupení třeba perfektní pro Vojnův Městec nebo svobodní pro Jihlavu nebo něco takového, tak tady do toho názvu se dá v podstatě vložit 5-6 stran, ať už to budou zelený, bledě zelený, modrý, fialový, já nevím co. Bude tam 10 různých stran, ale díky tomu, že ty strany tam jsou nějakým způsobem etablovány a navázány, tak potom tady ta koalice, která se tváří taková jako neutrální, tak získá poměrně velké procento hlasů a potom tam teda dělá poměrně zvláštní politiku, což zažíváme třeba na magistrátu v Jihlavě, kde nám naši dva zastupitelé podávají takové informace, že by se z toho normální člověk zbláznil. Jo. Tam na základě jednoho hlasu Československé strany lidové, tam vznikají taková rozhodnutí. Původní rozhodnutí bylo deprivatizovat vodu v Jihlavě, protože to stálo ty daňový poplatníky a ty, kteří čerpají vodu pitnou v Jihlavě, tak je to stálo zhruba 2 miliardy za tu dobu, kdy to má teda privátní firma. A když už to bylo těsně před rozhodnutím, tak se tam vyměnili právní kanceláře a zase je to všechno jinak a zase to stojí znova peníze a teďka se to nakonec právě tou váhou toho jednoho hlasu zase neodhlasovalo. Takže je to naprosto šílená situace a lidem, kteří tam žijou, to vůbec neprospívá. Já mám, a to tady teďka říkám s plnou vážností, mám opravdu velkou obavu v kraji Jihlava, protože všichni víme, co se dělo po volbách do komunálu tady v Praze na hlavním pražském magistrátě, taky tam byl nějaký přebytek asi 800 milionů, teď už to vypadá úplně diametrálně odlišně. A já musím říct, že kraj Vysočina do této doby fungoval velice dobře a měl rezervu přes 1 miliardu korun v rezervním fondu. Tak až tady budeme se spolu bavit za rok, tak nepředpokládám, že ta finanční rezerva už tam bude. Ano. A předpokládám, že už tam bude naopak jako nějaký schodek, protože když vidím ty možné koalice dopředu, tak jestli to bude kopírovat Prahu, tak skutečně mám z toho velký strach, jak si kraj Vysočina povede. Ano, nejenom kraj Vysočina, ono to je, já nevím, kterým kraji to bylo, mám takový dojem, že v 10 krajích ze 13 zvítězilo jako hnutí ANO, že mělo největší počet mandátů, ale vypadá to, že pouze ve 3 krajích budou mít hejtmana. Právě proto jsem se ptal na to, zdali by nemělo tady se změnit legislativa na to, na ten anglosaský způsob voleb, že vítěz bere vše. To znamená, že vítěz voleb má největší procento, nejvíc mandátu, ta automaticky si obsadí hejtmana, automaticky si z těch ostatních vybere radu kraje
a rozdělí se funkce. Takhle se to děje. Já si myslím, že takovým způsobem by to mělo fungovat, protože i ve Spojených státech ano. To tak funguje a myslím si, že to je poměrně dobře zavedené pravidlo a dá se říct, že se dá prosadit hodně programových bodů potom toho vítěze. Jo. Tohle, to, co se bude dít tady u nás, tak já bych řekl, že to je takový kočko-pes, který s tím nemá nic společného a bohužel díky těm různým koalicím, které se pěti strany sloučily prostě do jedné velké koalice, tak bohužel to bude zase opět možné, ale nechci to přivolávat, ale nemyslím si, že to bude bonus pro občany toho kraje. A on to nebude bonus ani pro občany celé republiky, protože já už jsem dneska četl, a to je moje otázka, co na to říkáš, už jsem dneska četl vyjádření pana Bartoše, že už se budou domlouvat na úzké spolupráci, podobné jako teďka na těch krajích, i v příštích sněmovních volbách. Samozřejmě, že do médií unikla jenom spolupráce STAN a Pirátů, ale já se domnívám, že se k tomu přifaří i další tyto strany, které se dostanou do té sněmovny. Takže se obávám jedné věci, že se proti vítězi voleb, a já předpokládám, že to zase bude ano, takže se smluví celý zbytek politického spektra a věřím, že mimo SPD, aby převálcovali vítěze voleb a měli tam třeba získali 101. No já si neumím představit, že by byl, umím si představit, že by byl premiérem pan Fiala nebo pan Bartoš z Pirátů. Vždyť to by byla tragédie. No, kdybych to měl říct kulantně, tak v těch krajských volbách nemusí být, nebo takhle, platí 5% hranice, i kdyby v té předběžné koalici bylo například 5 stran. Ano. V těch sněmovních volbách samozřejmě by museli mít násobek těch 5%. Pokud by tam bylo 5 sdružení, museli by mít minimálně, nebo 5 stran, tak by museli mít minimálně 25%. Takže já si myslím, že v těch sněmovních volbách je to alespoň trochu ošetřeno, tady ten problém. Takže ty strany, které například nemusí dosáhnout na 5% hranici, je jich tam hned několik, tak ty se můžou spojit, ale pak by museli mít násobně větší volební výsledek a samozřejmě, pokud by to byly 3 strany, tak 15%, 2 strany, 10% a tak dále. Tam si myslím, že tak úplně to nemůže vzniknout tedy před, ale až po volbách. A zase je strašně důležité, jak voliči rozhodnou, komu ten hlas dají. Já si myslím, že celá ta scéna okolo voleb je strašným způsobem roztříštěná a u nás tomu skutečně přispívá, že ty vlastenecké hlasy se roztříští mezi 2 nebo 3 subjekty nebo možná i mezi 5 subjektů a potom se může mnohde nedostávat a hlavně ty hlasy, které neobdrží jediná relevantní strana, která má ještě pořád volební potenciál a má pořád co v parlamentu dokázat, tak tím, že se oslabuje, tak samozřejmě ty hlasy dostane někdo úplně jiný. A ty hlasy právě dostanou přesně ty strany, které ty lidi nevolejí. To by si měli všichni strašně dobře uvědomit. Ano, tady chtěl. Že to dám někomu, kdo má 0,5%, procento nebo 2,5%, tak musím vědět, že ten hlas skutečně, sice ho odvolím, ano, splním svou povinnost zvolit si někoho, koho chci, ale musím skutečně taky uvažovat, komu ten hlas finálně připadne. Pokud to dám takovéto malé straně, tak to dopadne tak, že to připadne nakonec vítězi voleb a druhé, třetí straně. A bohužel ty hlasy jsou prohospodařeny a dám to přesně tomu, komu nechci. To by si měli ty lidi uvědomit. Tady ano, to platí u sněmovních voleb, u těch krajských voleb to neplatí. Tam ne, u krajských voleb ne, ale u těch sněmovních to tak je. U těch sněmovních to tak je, přesně tak, ano. Já se taky nedomnívám, že oni by dělali koalice, oni nejsou hloupí, oni vědí moc dobře, že kdyby udělali koalici, že musí mít 10%. Už do posledních parlamentních voleb se uvažovalo o koalici
TOP 09 a STAN, jako byli předtím. A to neklaplo. Nakonec to od toho ustoupili. Stejně tak lidovci chtěli jít s někým, myslím, že se STANem do koalice, ale kvůli těm nutným 10% tam nešli. Takže já se domnívám, že oni tam půjdou jednotlivě. A jestli se tyto strany dostanou, a teďka myslím si, že se tam dostanou určitě ODS, Piráti, ty posilují, a to bude, k tomu se dostaneme ještě, Piráti, bude tam tutově, tam bude STAN, který taky posiluje, budou tam lidovci, ty se tam dostanou, i kdyby to mělo vypadnout zase, a nevím, jestli tam bude topka. Ta už se tam podle mého názoru dostala pod vodem teďka a vypadnou zřejmě ze sněmovny zřejmě komunisti a sociální demokrati. U sociálních demokratů by to bylo jedině dobře. Ale oni se tam dostanou a pak se tam spojí všichni dohromady proti vítězi voleb. A je to teďka, co dělat, Radku, proti tomu, aby tyto strany, znova je zopakuju, Piráti, ODS, STAN, lidovci, topka, aby nedostali dohromady 101 mandátů. Co proti tomu dělat? Já si myslím, že musíme s lidmi více komunikovat, musíme jim vysvětlovat programové priority a je to zase na nás. Jo? Je to zase na nás a myslím si, že ta politická scéna, která je alespoň trochu vlastenecká, tak by se skutečně měla uvědomit, v případě, že to není kvazi projekt, který má skutečně jenom odlákat hlasy voličům SPD nebo nějakým způsobem, tak pokud jde jenom o to, no tak pak je to neřešitelná situace a pak už se můžeme jenom domnívat, kdo ty lidi řídí, ale v případě, že nám jde o stejnou věc, jde nám o relevantní věc, chceme, aby se tady žilo bezpečně, abychom tady neměli to, co je na západ od nás ve Švédsku, v Německu, ve Francii a v dalších státech, v Itálii, skutečně ty lidé musí zapomenout na nějaké animozity osobní a musíme se skutečně spojit a táhnout, jak říká to Mio, za jeden pro vás, protože jinak to opravdu nepůjde. A jestli se tady budeme tříštit a budeme si navzájem tady nadávat a budeme říkat, že jo, příště to dopadne a bude to lepší a bude to parádní, jo, a budeme se vymezovat jeden proti druhému, no tak samozřejmě tak není, jo. A my máme dost zásadní nebo dost zásadně jiný politický program s různými stranami a některé strany tedy mají v programu rozebírat, jak to dělá SPD blbě. Jo? To jsem si teďka všiml na internetu, že tady někteří novináři, kteří říkají, že jsou novináři, tak dělají v podstatě placenou antikampaň proti SPD, kde se tedy vyjadřují bývalí členové, pak se tam vyjadřují nikdy členové, kteří nikdy v SPD nebyli, ale mají patent na to, jak by to SPD mělo dělat. A já to opravdu vnímám jako klasickou pátou kolonu, která je někým placená, má za úkol tu vlasteneckou scénu tímto způsobem oslabit. Takže dokonce bych si dovolil tvrdit i, kdo to řídí, ale nebudu to říkat. Já bych se spíš přikáhanil k mastem takhle. Samozřejmě, že se to takhle vypadá. Jenomže oni ti některé ty pidi strany, které teďka kydali hnůj a špínu na SPD, tak před těmi parlamentními volbami to ještě zesílí, tak někteří z těch lidí ani placení nejsou, ale hovoří z nich závist a zlost. Protože SPD se dostane do parlamentu 100% a oni ne. Oni se na ty tolik vysněné, placené funkce v parlamentu nedostanou. A to je ten důvod, proč mají na SPD vztek, protože SPD jim nevyjde vstříc a neřekne, tak dobře, pane Jiří, pojďte, my vás dáme na jedničku, na kandidátku, ať se do toho parlamentu konečně dostanete, nebo se z toho zblázníte. A to, když se nestane, no tak ty lidi opravdu potom kydají kýble špíny na SPD. A je to o to horší, Radku, že to nedělají za peníze, ale z nenávisti a závisti. No, já si myslím, že
to nejsou zrovna dobrý emoce, které by tady v České republice měly fungovat. Já si spíš myslím, že velmi důležitá je svoboda, svoboda všeho. A v případě, že my nebudeme mít svobodu srdci, tak ji nebudeme mít ani fyzicky. Ano, je to, ano, je a to. Jako toho bych se opravdu nerad dočkal. Já taky chci ne. Být ve svobodné zemi, chci se svobodně vyjadřovat a rozhodně nebudu ustupovat zlu, který se na nás řítí z Evropské unie a z toho širokého okolí, tak jak momentálně to je rozehraný. Ne, opravdu ne, já se na to nemůžu nečinně dívat, ne. Musí se udělat všechno pro to, ale teď se vrátím ještě k volbám, a to k volbám senátním. Já jsem kvitoval s povděkem, že SPD má nárůst s skoro téměř o 100%, protože z 15 má 35 teďka, nebo 630, nebo tak nějak, poslanců nebo zastupitelů krajských, ale do druhého kola senátních voleb nepostoupil ani jediný kandidát SPD a byli ve všech okrscích. O čem to vypovídá, Radku? No tak vypovídá to zejména o tom, že jednak SPD vždycky prohlašovalo, že chce zrušit Senát, protože je to poměrně drahá pojistka demokracie, nebo jak to kdysi dávno označili ti, kteří Senát se snažili nějakým způsobem zachovat a propagovat. Další věcí, která je u nás známá, tak vlastně naši kandidáti, kteří se etablují, jsou to významní profesoři a my jsme měli na Vysočině velmi dobrého kandidáta, silného kandidáta. Nicméně, jak jsme se o tom bavili, tak ta publicita, která je nám umožněna v médiích, tak je velmi slabá, protože kandidovat proti někomu, kdo dělá 15 let starostu nebo poměrně delší dobu je v komunální politice ve velkém městě, které má třeba 20, 30, 40 tisíc obyvatel, tak to opravdu, i kdyby ten kandidát byl sebe kvalitnější a měl reference z celého světa, tak bohužel díky tomu, že ti lidé ho nevidí na obrazovkách, nevidí ho prostě v tisku, nepublikuje přes nějaké krajské noviny třeba několik let za sebou, tak ti lidé ho bohužel za ten měsíc volební kampaně nejsou schopni poznat. Takže i když máme velmi kvalitní kandidáty na senátory, tak bohužel v tom krátkém časovém okně, které je na tu propagaci vyhrazeno, tak nejsme schopni ty kandidáty natolik dobře zpropagovat, aby byli schopni uspět. No, to je prostě tak to bohužel je. A navíc tím, že SPD je neustále nálepkována, ať už ve zprávách ministerstva vnitra, které si to píše tak nějak, aby lidi udržovala v napětí, tak je to velmi těžké. A není to, Radku, taky tím, že ti senátoři nebo ti kandidáti na senátora, abych byl přesný, takže oni se objeví pouze před těmi volbami, tam v tom určité třetině, kde se volí, že každý dva roky se volí třetina. No. A předtím je nikdo neznal právě proto, že oni tam v té komunální a regionální politice nic nedělali, nepracovali. Kdyby takový člověk se připravoval cíle vědomně, a teďka nechci SPD radit, já říkám jenom svoje pocity, a publikoval by po celou tu dobu v těch regionálních novinách, městských novinách, já nevím, jsou tam městské televize a tak dále, tak kdyby tam ten člověk působil a působil tam dobře, tak si ho ty lidé budou pamatovat. Ale jestliže on tam jsou v podstatě neviditelný, i když jsou to skvělí lidé třeba, no tak za ten měsíc ti lidé ho nepoznají a tak mu zákonitě hlas nedají. Dnes nestálo by za to zamyslet se dlouhodobě se připravovat, protože Senát, ať se nám to líbí nebo nelíbí, tady je. Pokud sněmovna ho nevyhladověla, jak navrhoval pan prezident, a za současné doby se složení se tomu toho nedá dočkat, tak také jej takový, jaký je teď, no tak to je tragédie. Nestálo by, Radku, za to s těmi
potenciálními kandidáty pracovat i v tomto směru, aby tam byli 2-3 roky dopředu vidět, slyšet a znali by je ty lidé? To si právě myslím, že je jediná cesta. To si myslím, že je jediná cesta, protože jinak skutečně si myslím, že nevím už, jaký by to musel být kandidát. Ten kandidát už by musel být veřejně známý, ať ze sdělovacích prostředků, z televize a podobně. Třeba úplně v jiném oboru než v politice. A i to by byla cesta samozřejmě, ale budeme muset tímto směrem se zaměřit a ty lidi si tam vychovávat delší dobu a budou muset být viditelní. Třeba i úplně u něčeho jiného než u politiky, ale ano, budou muset být ano, viditelní v tom regionu jako takovém. A ještě se tě ptám na jednu věc. Je rozumné, aby kandidovali lidé úplně mimo svoje bydliště a blízké okolí? Teď mám na mysli třeba Petra Žantovského, který mediálně známý je. Je to persona velmi známá, často publikuje. Já si myslím, že je všeobecně v povědomí lidí jako velký kritik České televize a vůbec veřejnoprávních médií. Ale on kandiduje v Praze a kandiduje na Kolínsku. A ti lidé, když se ho tam zeptají, protože senátoři by měli pracovat v tom obvodu většinou, tak on o tom regionu neví lautr nic. Nemyslíš si, že je taky chyba tohleto, že tam se nehledají kandidáti z toho okrsku, z toho místa, který lidi potkávají na ulici, mnozí si s nima tykají? Ty senátní obvody jsou poměrně zvláštním způsobem nastaveny. Dá se říct, že v podstatě ten kandidát na senátora může kandidovat kdekoliv po České republice. Důležitá je tedy jeho ta veřejná známost. Jo. Já si nemyslím, že by zrovna tady v tom obvodu ho vyloženě vůbec neznali, protože je to skutečně známá osobnost a zná ho spoustu lidí. Ale tím problémem, který v podstatě je, tak voliči obecně, voliči SPD, neradi volí do Senátu, a to z toho důvodu, že všichni víme, že ten Senát je tak nějak takové to slepé střevo. Ano, je. Na appendix. A proto si myslím, že i díky té nízké volební účasti do Senátu a i díky tomu, že ti naši voliči nejsou ochotní jít volit do Senátu, tak i díky tomu vlastně prohráváme. Ale je to celá mozaika různých důvodů, a já nejsem skutečně odborník na volební průzkumy, já už vůbec ne na nějaké mediální výstupy, které by to mělo mít, ale každopádně ta všeobecná známost je nutná a je potřeba, aby ten člověk byl prostě, jak já říkám, profláknutý obličej, který zná každý. Ale hlavně on musí znát problematiku toho okrsku. To určitě. Protože já ti řeknu konkrétní případ. Když se kandidovalo v okrsku, kde já jsem volil, tak tam kandidoval skvělý člověk, známý člověk, ale byl odjinut. A když byl na veřejném mítingu, tak se ho lidi ptali, a jak budete řešit problematiku té a té nemocnice, která je před krachem a chtějí zničit? A jak budete fungovat s tím, že nám tady chtějí sebrat gymnázium. A to jsou všechno příklady, které uvádím, jenom jako příklad, jo. A ten člověk, protože tam nežije dlouhodobě, no tak samozřejmě nevěděl a odpovídal, no víte, to škoda, já to nevím, ale já to zjistím a pak vám třeba řeknu. A ty lidi si řeknou, aha, tak co ho budu volit, když tam je druhý kandidát, který tam bydlel, lidi ho znali, a ten řekl, jasně, to je úplně nesmysl, musí to být tak, tak, tak. A to je, si myslím, ten důvod, proč většinou kandidáti SPD neúspějí, protože prostě je tam v těch okrscích ti lidé neznají. Neměli byste se na tom v SPD zamyslet? Já to řeknu i Tomiovi. To já si myslím, že stoprocentně, a vzhledem k tomu, že ten náš kandidát to vnímal velice podobně, že je nutné tam delší dobu a delší dobu v podstatě pracovat v tom okrsku a být tam viděn a
být tam samozřejmě viděn s tím, že něco tam bude dobrého dělat pro ten okrsek, tak to si myslím, že je velmi, velmi významná část právě té předvolební kampaně, která ani nemusí být té volební kampani, to znamená, musí tomu předcházet 1, 2, 3 roky předtím. Ano, dlouhodobá práce. Dlouhodobá práce. Tak poslední otázka na tebe jako na osobu, prosím, já teďka se tě ptám jako Radka Kotena, nikoliv jako předsedy bezpečnostního výboru a jako SPD, jako stanovisko SPD, to se zeptám Tomia, no. Takže mě zajímají tvoje soukromé názory, osobní. Co říkáš tomu, že uspěli dinosauři političtí, jak to kdysi prohlašovalo ve Věci veřejné? Tady Mirka Němcová, profláká, hloupá ženština, která málem dostala v Praze, nevím na kde, ne? Kandidovala přesně ten okrsek, si nepamatuju, málem se dostala do Senátu hned z prvního kola, měla necelých 49% hlasů. No to je něco pro mě nepochopitelného. Pan senátor Láska se dostal do druhého kola, protože i přesto, že dával žalobu na prezidenta republiky, uspěli další tito, já nevím, nechci být sprostej, nechci být vulgární, ale řeknu individua, takový ti dinosauři staří, ty harcovníci, kteří už by měli odejít na politický důchod. Co, jak si to vysvětluješ? Proč tomu tak je? No, tak jednak tady Praha okolí a Středočeský kraj, to je naprosté specifikum z celé republiky, to si myslím, že je jeden důvod. A druhý důvod je, že lidé, kteří přes týden chodí do práce, řeší problémy v práci, nechtějí se volbami až tak úplně zaobírat a nesledují politickou situaci, tak v podstatě jdou a to jediný známý jméno, který někde slyšeli v televizi, tak tam prostě hodí kroužek a hodí to do té urny, aby splnili tu povinnost. Ale jinak se politikou nezabývají, protože mají dost jaksi starostí sami ze sebou a v některých případech jim stačí už jenom ten brand, ta značka té politické strany. Takže jestli někdo tvrdošíně 30 let nebo 25 let volí ODSku, no tak prostě tam jde, zakroužkuje, koukne na ODSku, říká, jo, no Němcová, tu jsem někde slyšel, tu jsem někde viděl, tak udělá kroužek a hodí to tam. No. Já to vidím takhle, že ty lidi o tom vůbec nepřemýšlejí v širším kontextu, prostě jenom zakroužkujou rychle, aby už to měli za sebou a odjeli na chalupu. No u Senátu se nekroužkuje, tam se házejí lístky, tam měli každý kandidát. To jo, ale říkám, v podstatě pokud by tam bylo 5 kandidátů na jednom lístku a jeden kandidát nejde. Se měl zakroužkovat. Tak by já vím, tak, ale u senátních voleb každý kandidát má na vlastním lístku, že se tam hází jenom ten jeden lístek, že jo? Takže jo, máš pravdu, ale říkám, takhle to probíhá téměř u všech voleb a ty lidi jsou přetížený tím, co se na ně žene z médií a jako nikdo už nemá. Nebo ne, neříkám, že nikdo, ale spousta lidí v podstatě už tomu nehodlá věnovat ten čas, aby si nějakým způsobem lépe zkontrolovali, koho budou volit, co ten člověk pro ně je schopen udělat a tak dále. Jo. Takže někdy volí ze setrvačnosti prostě jenom stranu, někdy teda, když najdou známý jméno a je to na nějaký kandidát, ať už do parlamentu nebo do krajských voleb, tak ho zakroužkujou, ale prostě probíhá to tímhletím způsobem a někdo opravdu volí jenom ten brand, tu značku, tu stranu a někdo teda ještě si tam navíc vybere jméno, který je mu blízký, známý nebo někoho, koho zná. A poslední otázka, jak koukám na čas. Co říkáš na to, jak neskutečně posílili Piráti? Strana, která se ani netají tím, že je multikulturní, že je promigrační, že má napojení na fašistickou antifu, která dokonce jsou případy, že zavraždila, ve Španělsku zavraždila lidi, kteří měli u sebe španělskou vlajku na nějaký demonstraci antify, tak ho zabili. Dva lidi takhle. Oni vítají migranty, tvrdí, že Piráti tvrdí, že bychom jich tady uživili a že musíme mít pracovní síly a tak dále, i když každý ví, že migranti nikdy dělat nebudou. Jak si vysvětluješ ten nárůst
těch preferencí nebo řekněme těch toho volebního výsledku Pirátů? Tak je to v podstatě jednoduchý. Dá se říct, že se tady velmi za posledních možná 10-15 let se tady rozšířila skupina lidí, kteří nejsou nijak ukotvení tady u nás. A může za to samozřejmě i školský systém, výchova v rodinách a podobně. A jsou to ty lidi, kteří prostě můžou pracovat kdekoliv, můžou jezdit na Erasmus, můžou jezdit v podstatě po celém světě. A díky jazykovým schopnostem, oni jsou schopni peníze daňových poplatníků nějakou školu, ať už střední nebo vysokou, a potom bez jakýkoliv náhrady našemu státu odjet pracovat kamkoliv do zahraničí. Ano. To jsou přesně ty lidi, kteří nemají absolutně žádný ukotvení, a tohle to jsou voliči Pirátů. To znamená náš systém podojit, co to jde, nic nevrátit, a oni to ani neřeší, tady ty ostatní podružní věci. Pro ně to jsou podružné věci. V podstatě důležitý je zadarmo vystudovat v České republice a pak jít pracovat někam do zahraničí. Oni jsou přece Evropani, oni nejsou Češi. Ano, ano, přesně. Národní ukotvení oni absolutně vůbec neřešejí. A můžeme si za to sami, skutečně můžeme si za to sami. A ty mladí, kterým to hodí, no tak jim to hodí, protože jako předseda má tredy a je to fajn. A druhý zase říká, že zlegalizuje marihuanu, no. Tak to je taky in, takže proč jako ne, hodíme jim to, jo. Proč ne? Protože to berou jako protest proti těm nám, starým dětkům, kteří máme plnou hubu vlastenectví, a to jim nic neříká. Ne, to jim nic neříká, ani říkat nebude, protože tady selhala naprosto výchova v rodině, ano, a výchova, ano, ve škole. Přesně tak. Tím to je způsobený, ale samozřejmě ta výchova ve škole selhala z toho důvodu, že jsme tady měli spoustu chytrých ministrů školství, který byl napojený na Aspen Institute a byli napojený na Soroše, takže jako proč bychom tady nechávali neziskovky na našich školách něco vyučovat, že jo? Přesně je to tak. V Evropě a je to skvělý. Tak máme. Takže teďka sklízíme jenom to, co jsme zaseli. Radku, máme 20. hodinu, my si dáme 4 hodinky přestávku a vy, vážení přátelé, můžete telefonovat ve 8:45, ale teď už můžete psát na pana Radka Kotena dotazy na známé telefonní číslo studia Beta 731 720 756. Zůstaň připojený a já se ve 8:45 zase ozvu a budu se moc těšit na druhou polovinu pořadu. Já taky, jdu si dát něco k pití. Já taky. Máme po přestávce a já volám Radka Kotena, slyšíme se. Jo, slyšíme se. Tak ještě jednou. Jsem občerstven, dal jsem si 2 sklenice vody, tak... Já jsem si dal džus, takže respektive žena mi ho přinesla, abych si ho dal, takže jsem si ho dal. Takže ještě jednou, Radku, dobrý večer. Dobrý večer. A v první řadě, než dám prostor našim posluchačům SMS-kami, tak otázku odsud ze studia. Dlouhodobě SPD kritizuje Českou televizi. A v současné době jsem se dočetl, že poslanec KSČM Zdeněk Ondráček hodlá podávat návrh na zrušení pro občany poplatků za televizi českou. Jak se k tomu postaví SPD, pokud by to opravdu na tom plénu prošlo? No tak my už jsme ten návrh podávali několikrát. Právě já vím. Období a dá se říct, že to je v podstatě jenom jeden z dalších návrhů, které kopírují v podstatě ty návrhy SPD. My samozřejmě bychom byli rádi, aby důchodci nebo lidé, kteří skutečně tu televizi nesledují nebo ji ani fyzicky nemají, tak aby jenom na základě toho, že mají jistič na přívod elektřiny, tak aby z toho důvodu platili koncesionářské poplatky, to mně připadá opravdu divná záležitost, a navíc by tedy našim důchodcům zůstalo víc peněz v peněženkách, protože by nemuseli platit takovéto výpalné České televizi za tu veřejnou vstupu, kterou mnohdy ani nekonzumují, protože třeba moje maminka, která je 90 let, tak ta se kouká buď na Primu Max, anebo na Novou Cinema, kde má tedy ty svoje seriály, a v podstatě Česká televize ji absolutně nezajímá. Tak já se musím přiznat, že mi televizi posloucháme velice zřídka, protože většinou večer vysíláme, ale když se podíváme, tak se díváme buď na přírodní filmy nebo filmy o přírodě, a nebo na satelit na CS Film, kde dávají hodně staré české filmy, a Českou televizi už jsme neměli puštěnou řadu let.
ale platíme poplatky. Takže potvrzuji to. No, já mám mnohdy jako pocit, že skutečně Česká televize momentálně se upnula k tomu koronaviru a v podstatě tisíckrát denně informuje o koronaviru, a já si myslím, že ty lidi, kteří se na to ještě do té doby nějakým způsobem dívali, tak ono opravdu to jde ze všech kanálů. Hmm. A já bych byl pro nějaký zdravý rozum ohledně tady té věci a já už bych přestal opravdu strašit lidi, protože myslím si, že většina posluchačů toho má už dost. Ano. Dost, pro Boha. Je to pravda. Tak jdeme na dotazy posluchačů. Zdravím oba. Imigranti v Německu by se měli především naučit makat. Němci znají z dob Hitlera, jak donutit někoho pracovat. A ne jen na co mají práva a nějaký průkaz na zbraň. To nepřipadá v úvahu. Libor Solomouce. Tak co říkáš na tuto připomínku Libora? Já mám pocit, že Německo se posunulo v tom měřítku, jak my jsme ho znali jako kapitalistický stát, tak já jsem se dozvěděl od toho našeho kandidáta do Senátu, který tam pracuje, dělá tam ředitele Univerzity Braunschweigu, má tam kontrakt, tak ten mě sdělil tolik věcí ohledně Německa, že on vlastně mi říká, že v Německu funguje komunismus už teďka. Hmm. Jo, tam se rozdává skutečně z veřejných peněz jako určitým skupinám lidí a to opravdu jako už naprosto neskutečným způsobem. On má možnost to porovnávat, jak to bylo v Americe, protože tam žil od roku 1986 a teďka má kontrakt, já nevím, 3-4 roky v tom Braunschweigu a pokud srovnává oba dva systémy, ať už ten americký nebo tady ten, co je v Německu, tak tvrdí, že tam je skutečně komunismus. Hmm. Podle toho, co všichni dostávají a na co mají nárok, tak to je naprosto alarmující a jako dávat nárokově každému něco, když tam jenom přijde od někud, to si myslím, že asi není cesta a těm daňovým poplatníkům v Německu se to také nelíbí. Tak oni tam rozdávají jenom někomu, těm rodinným Němcům, ne? Ty na to musí vydělávat, že? No ty na to musí vydělávat, ale ono to víceméně plíživě začalo po rozdělení Německa, kdy tedy ty západní Němci byli naštvaní na ty východní, protože nějakou část toho svého výdělku vlastně formou daně platili na rozvoj toho východního Německa, aby se tam udělala infrastruktura, dálnice a tak dále. Ale v té současné době si myslím, že tady bohužel úplně do jiných skupin obyvatelstva a všichni víme, kolik lidí tam přišlo z třetího světa během posledních 5 let a myslím si, že německá ekonomika, kdyby neměla ty státy okolo sebe, jako manufaktury a takové ty podřízené koloniální země, jako je třeba Česká republika, která jim dělá poměrně značné procento jejich HDP přes jejich obrovské koncerny, které zde vlastní ty naše bývalé firmy, tak myslím si, že samo Německo, i když má dostatek obyvatel, tak by to nebylo schopné utáhnout, ale díky České republice to zatím utáhne. Ano. Další dotaz. Víte, že dnes by se slavil den Československé lidové armády, přechod přes Duklu? Ptá se posluchač, který se nepodepsal. Tak já to vím samozřejmě, že se dneska měl slavit ten svátek, nebo slavil. A vím o tom, že se hned v roce 90 tento svátek, no tak on to byl významný den, to nebyl státní svátek, byl to jenom významný den, takže se zrušil. Radku, co říkáš na to, že se úplně od 90. roku potlačuje vše, co souvisí s osvobozením republiky z východu? Bohužel tady to popírání minulosti a ten význam karpatsko-dukelské operace, tak já to vnímám velice špatně, protože my jsme se byli i s bezpečnostním výborem loni podívat konkrétně na Dukle a na východním Slovensku a ty hroby a prostě ten památník, tam si člověk teprve vlastně připomene tu hrůzu, jakou si tam museli projít ty vojáci. A dá se říct, že nebýt jich, tak by prostě žádný osvobození tady nebylo. A jako Ludvík Svoboda, který
prodělal tu karpatsko-krukelskou operaci a vlastně díky jeho hrdinství vlastně jsme tady mohli mít potom, byli jsme osvobozeni od hitlerovského Německa. Tak teďka si tady různý moderátoři jako říkají, no nábřeží Ludvíka Svobody jako do víc jakýho původu, jo. No, tak tady, tady přesně je ta odpověď, prostě už jako oni to ani nechtějí vědět, že někdo nás tady zachránil a že někdo za to položil život. Ono jim to je úplně jedno, prostě teďka oni si tady žijou v té svý bublině a mají nějaký zadání, co mají říkat, jo. Pro mě to je nepřijatelné. Tohle to řekl Jakub Železný na obrazovce České televize. Přesně. Tak je to nesmysl. Já nemám rád zkreslování minulosti a neměl jsem ho rád ani za minulého režimu, když se vůbec nehovořilo o tom, že západní část naší republiky osvobodili Američani, takže jsem udělal v 85. roce to, že jsem na 9. května vyvěsil všechny vlajky spojenců, kteří porazili nacistické Německo a byl jsem za to tehdejším SNB popotahován. Já jsem si dovolil tam dát kromě československé, sovětské i vlajku Velké Británie, Spojených států a Francie. Takže, no, a nejhorší se... tady na té celé situaci, kterou tady popisujeme, je, že my dva si pamatujeme i díky tomu, kolik nám je let, tak my si pamatujeme, jak ten starý režim, tak tento režim, který je zde dnes a bohužel to vnímáme, jako že se opět řídíme horem pádem do další totality. Já bych řekl, že už tam jsme. Protože my jsme ji zažili. Ano, já bych řekl, že už tam jsme. Tak... Bohužel ty předpoklady jsou takové, že budeme ještě v horší totalitě, než jsme byli kdysi dávno. Ano, jestli se něco neudělá příštím roce v parlamentních volbách, tak se dostaneme do situace, o které se ani nesnilo našim předkům za protektorátu. To si musíme uvědomit. Já tomu říkám jako bod zlomu. Hmm. Bod zlomu, kdy v podstatě od toho roku 2015-16 se tady v podstatě debilita vydává za vymahatelnou normu. Já už to jinak ani nemohu popsat, protože tolik nařízení, které k nám míří, naprosto idiotsky vymyšlených, tak my to tady implementujeme a vydáváme to za vymahatelnou normu. Pro Boha, jako kdo tohle to může vymýšlet? To přece není normální. Je to tak. Mám tady další dotaz. Zdravím vás oba a prosím pana Kotena, co říká volbám. O tom jsme se bavili už na předešlé hodině, ale jestli neví, jak je to s koalicí v Brně, nemůžu se dopídit, bude-li na radnici někdo se SPD, anebo jen ti prohravší rumpové. Děkuji, Blanka T. Tak ona, já co jsem četl, tak se tam ještě ta koalice nesestavila, takže se to ještě nemůže nikdo dopídit. Ale nevíš něco podrobně? Já mám v podstatě ty samé informace jako vy, zatím ještě se tam nerýsuje, alespoň veřejně nějaká koalice a ten dotaz předtím byl, jak hodnotím volby. No, my na Vysočině samozřejmě jsme se tam nedostali do krajského zastupitelstva, bohužel opravdu o několik desetinek procenta a já samozřejmě jsem zklamán, že jsme doufali v dobrý výsledek a dělali jsme pro to opravdu všechno, co bylo možné a co bylo v našich silách, ale bohužel i to strašení koronavirem, které probíhá v televizi ve dne v noci, je možné, že někteří z voličů, kteří by nás standardně volili, tak bohužel podlehli strachu a šli k volbám. Raději byli doma. Raději byli doma, no. Máme tady telefonát první. Dobrý večer, už se můžete hovořit. Dobrý večer, jsem tam? Ano, jste tam. Přímo ve vysílání. Přímo ve vysílání, výborně. Já vás oba dva zdravím všechny posluchače a protože jsem stálý tedy posluchač, tak by mě zajímala jedna věc. Dnes Evropská unie schválila proti Maďarsku prostě, nebo by se dalo říct takhle, soud Evropské unie rozhodl, že
maďarský zákon o vysokých školách porušuje právo Evropské unie. A zajímalo by mě, jestli už se k vám to doneslo a co s tím budeme dělat, že prostě Evropská unie nám diktuje, co si máme myslet, co máme tedy ve svých státech sdílet, jaké zákony. Dobře, děkujem za otázku, pan Koten odpoví. Děkuji. No tak všechny tady ty věci, které nám sem jdou z Evropské unie, ať už rozhodnutí Evropského soudního dvora, tak oni vždycky ten Evropský soudní dvůr rozhoduje přesně v souladu s tím, co Evropská unie vymáhá. Takže ta rozhodnutí Evropského soudního dvora jsou vždycky poplatná tomu, co Evropská unie chce prosadit v těch členských státech. Bohužel Evropská unie se značným způsobem změnila od toho svého vzniku, kdy byla teda založena jako spolupráce ekonomicky výhodná pro ty státy, které tehdy v tehdejším EHS byly jako členové, tak se změnila bohužel v totalitu, která tady chrlí různé zákazy, příkazy pro členské státy, aby všechno bylo unifikováno, ale je to jenom zástěrka pro to ovládnout ty státy, aby poslouchali v podstatě ty největší členy, které si na základě zájmu korporací pro obchodní zájmy diktují, co vlastně chtějí. Já si myslím, že jak Maďarsko, Česká republika, Polsko a další státy V4 jsou suverénní státy a tato rozhodnutí, která vydává Evropský soudní dvůr, tak oni je chtějí vymáhat, protože všechny tyhle ty státy, které jsem jmenoval, podepsali Lisabonskou smlouvu. Já si myslím, že Lisabonská smlouva byla chyba. Víme, jaké byly tlaky tady v České republice na bývalého prezidenta Václava Klause, který ji nechtěl podepsat, jednak tedy kvůli nárokům sudeckých Němců, protože Lisabonská smlouva se dala zneužít vlastně i na zpětné vracení majetku bývalých kolaborantů a zrušený Benešových dekretů, tak tam si teda vymínil nějakou změnu, ale bohužel s tou Lisabonskou smlouvou jsme se upsali ďáblu tím, že jsme nadřadili evropské právo nad právo České republiky. A proto bohužel musíme implementovat ty jejich nesmysly, i kdyby to byla sebevětší kravina. A my se tady snažíme z toho po švejkovsku vždycky nějakým způsobem vybruslit. Ten zákon si na základě nějakých takových objížděk a různých nadstavbových zákonů, vždycky si to přizpůsobit jakoby pro Českou republiku, ale já si nemyslím, že by to bylo dobré řešení. Naopak dobrým řešením by bylo z Evropské unie po vzoru Velké Británie odejít, rozhodnout teda se v referendu, aby si to lidi rozhodli sami. Já bych byl tedy proto, abychom odešli, protože my už se nejsme svrchovaným státem v tom pravým slova smyslu a bohužel ekonomická unie nás i nebo Evropská unie nás i ekonomicky ničí, protože ty montovny, které tady jsou postaveny nad národními společnostmi nebo nad národní společnosti, jestli tady u nás koupili ty prostory nějakým způsobem upravili, tak my vyvádíme ten kapitál z České republiky a zdaňujeme to v zahraničí u těch matek a nezdaňuje se to tady a ty korporace vyvádějí 300 miliard téměř ročně z České republiky. To je tedy ta oficiální část a já jsem někde zachytil na internetu, že v první republice v případě, že tady chtěl mít někdo postavenou fabriku a chtěl tady vyrábět, no tak musel mít sídlo v České republice a musel odvádět daně na území České republiky. Tak to bylo v první republice. Já si myslím, že bychom se k tomu měli nějakým způsobem vrátit, anebo alespoň zdaňovat ty dividendy, které se vyvádějí těm nadnárodním koncernům. Tak a máme tady další telefonát. Dobrý večer, už můžete hovořit. Já vás zdravím, pane Vladimíre, zdravím Radka Kotena, zdravím taky. A já totiž vám volám ohledně té koalici tady v Brně, jo, u telefonu Leoš Bucky. Ona už totiž je o tom rozhodnutí už od neděle, takže to bude KDU, ČSL, TOP 09 a Piráti. Opět tady vyšachovali hnutí ANO a pokopitelně ten puč sam vede Jan Grolich z KDU, ČSL, který se má stát i hejtmanem. Děkujem za informaci. Takže to je jenom k tomu, aby se teda lidi věděli, jak to tady vypadá jako Brně, ale říkám, ta informace už vyplynula už v neděli. Takže vás tam ve studiu oba dva zdravím
a všechny posluchače Svobodného rádia taky tež zdravím a hezký večer. Tak jo. Děkujeme, Leoši Budský, děkujeme. Taky, naschle. Naschle. Takže tady jsme se dověděli opět, že vítěz voleb ostrouhal. A to je to nebezpečí té zastupitelské demokracie. A největší, řekl bych, nejčistší forma demokracie jako takové je demokracie přímá. To znamená přímé volby a referenda. Je to tak, Radku? No, tak to my celou dobu podporujeme, ale náš zákon o referendu leží ve sněmovně v podstatě od začátku volebního období opět a vládní koalice, která mimochodem to teda měla v programovém prohlášení, včetně ČSSD, tak těmi obstrukcemi při projednávání tohoto zákona to vždycky odsune na neurčito. Takže oni nemají zájem, i když to mají v programovém prohlášení vlády, protože to je populární to tam mít, že, tak se to nikdy neprojednalo. Za tu celou dobu, co to tam máme zařazeno, tak se to nikdy neprojednalo. A neprojednala se ani ta vládní varianta. Nejenom ta naše, ale ani ta vládní varianta. Vůbec žádná. Tady opravdu není zájem, aby mohli ovšem rozhodovat občané, ale všechno si chcou ty vedoucí představitelé asi řídit sami, tak jak to vidíme teďka v nouzovém stavu, nakupovat bez výběrových řízení. Ano, a taky podle toho, co prohlásil Václav. Mně se to vaří. Co prohlásil Václav Klaus mladší, tehdy to, v tisku se to objevilo, tak na dotaz, co říká přímé volby prezidenta, tak on řekl, že to byla chyba, že se přijal tento zákon. A kdyby ve sněmovně se projednával zákon, kdyby opět volila prezidenta republiky pouze poslanecká, nebo parlament, tedy sněmovna a senát, že by pro ní hlasoval. Tak tohle to je postoj k přímé demokracii Václava Klause mladšího. Tak já bych to jenom parafrázoval, jablko nikdy nepadá daleko od stromu. Tím bych to ukončil. Pravda. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, jsem tam opět? Ano. Tak ještě jednou. Tady já jsem se nepředstavil předtím, tady Zdeněk z okresu Brno-Venkov, když jste tam teď mluvili o těch volbách, o tom Brně, ale mě by především skutečně zajímalo, co můžeme, protože pan Koten velice zevrubně odpovídal všechno možné, ale tady jde konkrétně o to, že tedy ten zákon o těch maďarských vysokých školách porušuje právo Evropské unie a to je samozřejmě, ten maďarský zákon vznikl proto, že tedy ten Soros tam dělal binec v tom Maďarsku a on dělá prostě po celém světě, hlavně v Evropské unii. A co proti tomu můžeme podniknout? My nemůžeme podniknout nic, protože to je věcí Maďarska. My nemůžeme dělat nic. To je mi jasné. Já vám nechci skákat do řeči, to je mi jasné, ale co proti tomu může udělat tedy Maďarsko? Jako, jestli je nějaké odvolání prostě proti tomu soudu té Evropské unie o všem možném. Teď je to o porušování vysokých škol, ono to může být o tom právu. Já bych vás poprosil o stručnost, je vás tady hodně. Maďarsko může udělat jednu věc, stejně jako Česká republika, prosím vás. Nemusí na nařízení Evropské unie vůbec reflektovat. Evropská unie mu dá sankce, Maďarsko by je nezaplatilo, stejně jako Česká republika, a válku nám nikdo nevyhlásí. To je jediná obrana. Tak, ale já bych se opravdu nechtěl tady bavit o Maďarsku, máme tady svých problémů dost. Takže děkuji za odpověď, já si myslím, že tady válka kvůli tomu nevznikne, ona je válka všude po světě jinde, takže už to stačí. Takže oni se neodváží samozřejmě, protože nepravdu. To víte, že ne. A Maďarsko to už prohlásilo kvůli jiné věci, že jim nebude Evropská unie nařizovat, koho tam mají vzít a živit a koho ne. A nic se nestalo. Takže bude to dopadne to stejně. Tak. Podali protest. Já vám děkuji za zavolání, už tady jste po druhé a dlouho, prosím vás. Děkuji, naschranou. Tak prosím vás, jdeme na další otázku, aby jsme zodpověděli. Dobrý večer, pro vás i hosta. Ohledně voleb do Senátu. Já volila SPD, i když jsem kandidáta byl z Prahy,
viděla jednou, a to na srazu Svobodného rádia. Ale známí mě řekli, že v jejich obvodu ty, které znali, nechtěli volit a ostatní neznali, tak volit do Senátu vůbec nešli. To je poznatek z reálu, píše paní Marie. A já si myslím, Radku, že paní Marie udeřila hřebíček na hlavičku. Je to skutečně tak a je to velmi pravděpodobné, protože ti lidé, pokud nejsou natolik známí, že by to byly televizní tváře nebo se objevovali někde v denním tisku, měli tam články a podobně, tak ti lidé opravdu raději nejdou volit, protože je neznají. Tak tady se nám vyjadřují zase k senátním volbám. Dobrý večer. K tomu, proč například paní doktorka Franková nebyla za obvod Karviná zvolena, či aspoň na druhé příčce, který je do druhého kola, aby se dostala, je fakt, že její propagace byla tak slabá, že o ní skoro nikdo nevěděl. Žádný materiál, žádný plakát. Okolí Havířova, Karviné, Těšina, beze zmínky. Upozornil jsem na to e-mailem kancelář SPD v Ostravě, ale zřejmě nebylo kapacit, které by to zajistili. Veliká škoda, protože zde je potenciál už dost a rozlobených voličů. Zde by bylo potřeba možná zapracovat. Další volby jsou za humny. To jen tak na okraji. Tak pěkný večer, píše pan Marian ze Severní Moravy. Mnohdy ta propagace, ať už se týká letáků anebo nějakých dalších materiálů, které se dávají do schránek v tom volebním obvodu, tak my jsme bohužel byli velmi zklamáni s jednou roznosovou společností, která nám měla volební materiály, ty volební noviny SPD doručit někdy v předminulém týdnu do těch schránek. A bohužel se tak nestalo, já nevím, jestli to byl nějaký bojkot nebo nějak kapacitně nestíhali. Každopádně výsledek je ten, že volební materiály se dostály k těm voličům po celé republice buď pozdě, anebo vůbec. Já z toho mám opravdu velmi špatný pocit a my si to budeme muset asi nějakým způsobem dělat lépe sami, než bychom si někoho brali, protože jak jsme zjistili, tak nemůžeme se spolehnout ani na profesionální roznosovou službu. Je to už několikáté volby a já z toho mám pocit, je to taková pachuť, když to bylo u České pošty, ty roznosy, tak jsem říkal, řídí to ministerstvo vnitra, tak já si v zájmu sociální demokracie to vyhazovat, dostoupit ty materiály, ale to jsme měli poprvé tedy roznosovou firmu, která je soukromá, je privátní, měla by fungovat na jiném základu. A ta zkušenost bohužel byla z mého pohledu, alespoň tedy na Vysočině, hrozně špatná. Já můžu potvrdit, že my jsme žádné noviny, volební noviny SPD do schránky nedostali na Kladensku. No a nejhorší je, že my jsme je teda vydali, vytiskli, bylo toho 110 tun těch novin a v podstatě se dostali k velmi malému procentu našich voličů a i pravděpodobně z toho důvodu v některých krajích, kde to nebylo doručeno vůbec a nebo to bylo doručeno v menším množství nebo pozdě, tak to mohlo mít nějaký výsledek potom v tom finálním rozhodování těch. Je to tak. Jdeme na další otázku. Dobrý večer, vážení pánové. Mohli byste okomentovat situaci, kdy jeden členský stát NATO, Řecko, jedná s Ruskem, tedy v úvozovkách úhlavním nepřítelem NATO, o pomoci před agresí jiného člena NATO, Turecka? Co je NATO za bordel? Je nejen z tohoto asi každému soudnému jasné a s takovou oporou by nás čekal v lepším případě, mi to tady zmizelo zase, by nám čekal v lepším případě jen další Mnichov. Souhlasíte? A co říkáte na to, že o polovinu menší Slovensko má o třetinu větší armádu než Česká republika? Díky, Jirka z Pardubic. No, tak děkuju za ten dotaz. Je to přesně tak. Mně vůbec připadá naprosto neuvěřitelná situace, že NATO v tomto případě absolutně nezasáhlo proti Turecku, protože Turecko je v poslední době pouze velkým agresorem, který operuje ať už v Sýrii, v Líbyi, v
Iráku, teďka na pobřeží Řecka. Byly tam v podstatě celé léto incidenty, kde se tam doručovali migranti, aby napadali hranici řeckou a podobně. Teď se Turecko ještě navíc angažuje v Azerbajdžánu, který podporuje vlastně ve válce proti Náhornímu Karabachu a dodává tam žoldáky i pravidelnou armádu tureckou a žoldáky ze Sýrie. Já to vidím jako velký bezpečnostní problém a absolutně nechápu, že ani Evropská unie se k tomu nevyjádří. Nechce vůbec přijímat žádnou rezoluci proti Bělorusku, si přijímají rezoluci jak na běžícím páse, ale když Azerbajdžán střílí na Arménii, tak to je v pořádku a Náhorní Karabach je potřeba udělat ještě větší genocidu, než tam je. Rozbourat všechno zabrat, já tomu opravdu nerozumím, ale pokud se podíváme na zájmy různých členů NATO, tak samozřejmě už to potom začínáme chápat a Turecko saturuje v podstatě, italské banky saturují Turecko finančně, v některých případech, kdy se tam stavěly různé montovny na zboží, které si Němci budou zpětně odebírat a samozřejmě ty italské banky nechcou přijít o ty své vložené prostředky, no Německo tam vyváží zbraně zase pro změnu do Turecka, takže každý si tam přihřívá nějakou svou polívčičku ekonomickou a potom to dopadne velmi špatně. Nehledě se na to, že Evropská unie totálně odepsala Řecko. Totálně, ano, totálně odepsala Řecko a v podstatě to subvencování Řecka, které bylo několikrát po krachu díky tomu, že tedy přijalo euro, tak bohužel Řecko je přesně tím případem, jak to může dopadnout se státem, který přijme euro a nemá to správné HDP, potom si nemůže hejbat s úměnou a pak to dopadne, jak to dopadne. Přesně tak. Další dotaz, zajímavý. Dobrý večer, pane Kotene, pane Kapale, i všem posluchačům. Přeje Jirka z Varu. Zajímal by mne zákon z dílny SPD, stav zákazu týrání zvířat porážkami metodou halal. Tak co se, jak se k tomu porážkám halal staví SPD? Tak zákon na ochranu zvířat, ten už prošel poslaneckou sněmovnou. Já si myslím, že už teďka míří do třetího čtení, nebo už dokonce byl ve třetím čtení a byl přijat. Já nejsem odborníkem na zákon o týrání zvířat, to má u nás na starosti Monika Jarošová, která se tomu hodně věnovala a tím pádem si tam odpracovala obrovské portfolio času a věnovala se tomu. My samozřejmě nejsme pro jakékoliv týrání zvířat a dokonce se tam i zvětšily tresty za týrání zvířat i těm pozměňovacím návrhům, které tam podala, takže já to vnímám všechno jako týrání zvířat a my jsme naopak pro ochranu zvířat a ty halal porážky, to není nic pro nás. Já bych tomu jenom ještě dodal, že zákon o povolování nikoliv tehdy ještě halal porážky, ale košer porážky, protože židovský košer porážky jsou naprosto stejné, jako je halal, to znamená, že se ty zvířata zaživa podříznou a nechají se zaživa vykrvácet. Byl přijat v roce 2004 a byl to ústupek velmi silné židovské obci v Praze, a nejenom v Praze, ale vůbec v republice. Takže tato výjimka ze zákona o zvířat, týrání zvířat platí už 16 let a nikdo zatím nehovořil o tom, že by se měla zakázat. Ani v tom zákazu, nebo v té pozměňovací formě, co podalo SPD, se o zákazu porážek halal a košer, ale Radku taky nemluví. Já bych se přiznal, tak já se věnuju vlastně zákonům, které jsou jaksi z jiného ranku, já vím. Výboru. Ty mám nastudovány, na to mohu odpovídat, jak bude libo, ale co se týká zákonů, které jsou mimo můj obor, tak na to tam máme zase další odborníky a ty to vždycky řeší a pak nám to vysvětlují na klubu, takže tam si to diskutujeme, ale skutečně detailně ho neznám. Ano, protože Praha, jak známo, je po Tel Avivu druhým nejvýznamnějším centrem židovstva světového. To je známá stará věc už z doby první republiky. Další otázka. Dobrý den, pane Kotene. Pan Koten se dnes prohřešil několikrát proti novému německému newspeaku,
který chtějí naši přátelé z tisícileté říše brzy zavést. Použil totiž slovo cizinec a imigrant. To bude brzy nedobré a bude nutné používat výraz člověk s mezinárodní minulostí. Polepšeme se, píše Michal Střebíče. Já bych dodal, pane Michale, i pro Radka Kotena, že Němci dokonce tvrdí, že pokud budou někdo používat slova cizinec nebo migrant, takže to budou trestat, jo? Až to uzákoněj. Takže jak v Německu, když řeknete Ausländer, tak můžete jít taky do koncentracionlágr. Vlastně oni už je dneska nemají, oni už tomu říkají jinak, že jo? Já si myslím, že ta politická korektnost těch jednak politiků, ale hlavně médií, který to tlačí jak v Německu, tak i u nás, tady Česká televize a další média, tak je skutečně mimo realitu a nepojmenovává ty jednotlivé věci a osoby pravými jmény. To si myslím, že bychom měli skutečně zrušit, protože v tom případě si lžeme všichni do kapsy. A jako v případě, že se bojíte vyslovit myšlenku, tak vlastně děláte jakousi autocenzuru už dopředu a to už jsme ovšem ale v totalitě. V případě, že se bojíte říct cokoliv a pojmenovat to pravým jménem, tak jsme v totalitě. Tak to je. Ano, je to tak. Já si myslím, že každý to vnímá tak, že máme v srdci nějakou svobodu a svobodně se musíme rozhodovat a svobodně musíme říkat to, co si myslíme. V případě, že se budeme autocenzurovat, tak jsme přišli už o svoji fyzickou svobodu. To znamená, že už se bojíme to říkat nahlas a dostali jsme se přesně do té doby, jakože rodiče mi doma říkali, prosím tě, tohle to ve škole neříkej. To by nás zavřeli. Takže přesně tam se teďka dostáváme. Ano, je to pravda. Pro mě je to naprosto nepřijatelné. Nepřijatelné. Takhle ano. Žít nemůžeme. Musí se to změnit. Když ztratíme svobodu, ztratíme úplně všechno. Úplně všechno. Je to tak. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Srdečně vás zdravím. Pane Kotene, z naší obce jste dostal 4 hlasy. Doufala jsem, že nás bude víc, ale bohužel tady na Vysočině lidi SPD nevolili. Ptám se, má význam jít volit do druhého kola do Senátu člena SPD? Děkuji, Eva Svobodová z Vysočiny. Radku, na Vysočině se dostal kandidát SPD do druhého kola? Ne, bohužel se nedostal do druhého kola, tam se dostali 2 kandidáti, ale bohužel ne z SPD. A nejsou to v podstatě naši kandidáti, já alespoň vím o 2 kandidátech, kteří tedy postoupili, ty jsou za KDU-ČSL a za ČSSD, takže já nevím, je to na rozhodnutí každého občana, jestli chce podporovat jednoho nebo druhého kandidáta, zda ho zná či nezná, ale bohužel náš kandidát do státu za ten volební okrsek se nedostal. Tak já jenom bych tomu dodal to, co jsem už psal několika lidem, kteří se mi e-mailem na to psali. Prosím vás, protože se ve volbě a volba do Senátu je přímá volba, to znamená, hlasy nepropadají, teda ty nevoliči se nepřipisují k nikomu jinému. Takže jestliže v druhém kole je člen KDU, ČSL a ČSSD a vy jste SPďačka, paní Evo, tak tam nechoďte, přece nebudete volit někoho, s jehož politikou nesouhlasíte. To je přece logické. To je jako příklad, kdyby byly prezidentské volby příští a nebyl tam vlastenecký kandidát, no tak bych nešel volit, abych nevolil nějakého člověka, s kterým nesouhlasím. V tomto případě bych k volbám nešel. Byla by to v podstatě legitimizace toho člověka, kterého bych tam nechtěl. Přesně tak. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, už můžete hovořit. Dobrý večer, pánové, tady je posluchač Jaroslav Skýva. Tak stište si rádio, protože to je slyšet. Prosím vás, už tam mám plné zuby. V republice má internet několik milionů lidí. YouTube, já nevím, co všechno možná dalšího. Má pravdu pan Bucký, včera, co jste s ním mluvil. 300 tisíc lidí leželo doma nebo v hospodě. To jsou příznivci SPD. Jsme špatný národ. Děkuju. Co si mi o tom myslíte? Dobře, vy řekneme. Ano. Takže já končím a poslouchejte v rádiu, ano. Díky, naschle. Děkuju a naschle. Tak Radku, nejdřív ty.
Nás to samozřejmě velmi mrzí, že nejsme schopni vyprovokovat ty lidi, aby se zvedli. Skutečně, jak to říkal pan prezident, zvedněte zadky a běžte prosím k volbě. Je to tak, a ať už ty důvody byly jakékoliv, jestli ti lidi byli vystrašení z koronaviru, protože denně na ně v televizi je tisíc informací o tom, kolik je nemocných, kolik je zemřelých a tak dále. Nebo ať už tam nešli z toho důvodu, že odjeli někam na chalupu. Je to prostě škoda, no. Každý by si měl tu svoji občanskou povinnost plnit a pak už je pozdě nadávat v hospodě, že se to nepovedlo a že prostě výsledek je takový, jaký je. Oni si lidé třeba myslí, že to půjde i bez nich a že ten jejich jeden hlas nic neznamená. Ale opak je pravdou. Opak je pravdou. V případě, že půjde celá rodina, tak to jsou 4 hlasy, nebo 5 hlasů, nebo 6 hlasů, když bude babička, dědeček. Běžte vždycky, prosím vás, choďte k volbám, protože potom zase na 4 roky můžete nadávat v hospodě, že se nic nezměnilo a je to vždycky na těch lidech, aby si skutečně rozmysleli, že na každém hlasu každého jednotlivého člověka záleží. A pokud máte nějakou myšlenku, nebojte se jí říkat i mezi svými příbuznými a mezi svými známými, protože my jsme nálepkováni neustále nějakými přívlastky, které nejsou pravdivé. A mnoho lidí tomu, když tisíckrát jim to Česká televize řekne, tak řekne, no něco na tom musí být, teda. Tak oni mají asi hnědý kalhoty, nebo já nevím, jo. Takže bohužel takhle to mají mainstreamová média naplánováno, že nás budou nálepkovat, včetně ministerstva vnitra, podle sociálně demokratického ministra Hamáčka, takže jak média, tak i Centrum pro hybridní hrozby a spousta dalších internetových serverů, které jsou na to napojeny, tak píší články, v podstatě, které mají za úkol nás diskreditovat. A pokud jim lidé budou dopřávat sluchu, tak samozřejmě na některé slabší jedince to bude platit. Je to jasné, já dám další dotázku. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Kotene, mě osobně mrzí, že jste u nás na Vysočině neuspěli. Chci se zeptat, proč se pořád tak brojí proti Rusku? Jaký vy máte názor na dnešní Rusko? Prý nám od nich hrozí agrese, ale Rusové se jen brání západní agresi. A co se týká covidu, proč se neuskutoční odborná debata s doktorem Beranem, který nasadil na tu nemoc lék Izoprinosin s velmi dobrými výsledky? Ptá se Michal z Havličkova Brodu. No, co se týká Ruska, tak my na to máme, nebo já na to mám osobně, na to mám jednoznačný názor. My bychom měli skutečně ekonomicky spolupracovat se všemi zeměmi okolo nás a já celou tu hysterii proti Rusku vnímám v kontextu s tím, že se tady mají dostavovat nějaké jaderné bloky jednak v Dukovanech, jednak možná výhledově i v Temelíně a ten zájem o tu dostavbu mezi firmami na západ od nás anebo i na východ od nás je poměrně enormní. Takže to, co tady probíhá někdy od roku zhruba 2015-2016, tak to je v podstatě boj o dostavbu jedné z těch elektráren. Ty sankce, které uvalila Evropská unie na Rusko z důvodu Ukrajiny, nějaké barevné revoluce na Ukrajině a těch dalších věcí, které potom vznikly, že Krym je v podstatě už teďka ruský, tak to jsou v podstatě účelové sankce, které mají za úkol ekonomicky posílit Německo a ekonomicky oslabit východní Evropu, protože Česká republika ty sankce dodržuje a Německo tam vyváží svoje zboží, staví tam fabriky na Mercedesy u Moskvy a tak dále a v podstatě z toho má profit. Takže my jsme Německu nějakým způsobem vyklidili trhy a tím pádem to tam dodá někdo jiný na západ od nás, ať už před nějaké dceřiné společnosti se sídlem na Kypru a nebo někde jinde, ale v podstatě Německo tam zboží dodává, my ne. Takže z tohoto hlediska to vnímám jako špatně, že Česká republika na tom ekonomicky neprofituje na vývozu do Ruska, kde jsme měli odjakživa svoje trhy, ať už se tam dodávaly nějaké větší celky, nápojové línky, balicí línky a podobně. Takže my jsme tam měli velmi dobré obchodní styky. A co se týká toho, jestli se bojím, jestli mě ohrožuje Ruská federace nebo neohrožuje, no,
já když vidím, co dělají členové NATO ve světě a nikdo jim v tom nebrání, tak já se ptám, jestli takový spolek je schopen někoho ochránit, jako třeba Řecko před Tureckem. Mně to nepřipadá, že by na to chránilo Řecko před Tureckem. Naopak, jako neděje se vůbec nic, takže jak já mám být klidný, že jeden člen NATO ohrožuje druhého člena NATO a ostatní členové NATO nic nedělají. Naopak posíláme naše vojáky do Mali a posíláme je někam bůh ví kam a my si neřešíme vlastní bezpečnostní otázku tady. Takže tady bych viděl zakopaného psa a ten problém, který může vzniknout časem, že pokud by nás napadl nějaký člen NATO, že ani proti nám teda nám na to nepomůže. Jo? To je naprosto legitimní otázka, na kterou já se ptám. A co se týká potom těch preparátů na COVID, tak ty výsledky s tím izoprinosinem, nebo jak jste to jmenoval, tady ten způsob léčby by musel SÚKL schválit jako schválenou léčbu, to je první věc, ale to by ten přípravek tady v České republice musel být, protože výrobce tohoto přípravku nám teďka 2 měsíce, možná 3 měsíce, protože epidemie u nás, tak nám nic nedodá. Takže my ani nemůžeme tedy léčit tím, co už je vyzkoušeno. Takže tady máte odpověď. Já jsem pana premiéra Babiše interpeloval, aby Česká republika zřídila v České republice a vláda, aby to zabezpečila, tak jako v jiných státech, aby jsme tady měli svoji výrobu léčiv. Minimálně těch generik, které se běžně dají koupit od různých světových výrobců. No, pan Babiš řekl, že jsme tady zrušili léčiva, že už je to v pytli a kdo to tady zprivatizoval, že on ne, jo. Ale nic, žádné kroky nepodnikl k tomu, aby se teda ta situace napravila. Já jenom dodám. Jestli si pamatujete, na začátku krize se sem dovezl s poměrně dobrými výsledky z Japonska Avigan, který jinak se jmenuje teda Favipiravir, který měl velmi dobré výsledky v těch počátečních stádiích koronaviru, kdy tedy do 3-4 dnů byl člověk bezinfekční a mohl jít do práce, neměl žádné příznaky. A to se tady u nás taky nepoužívá. Nemám absolutně zprávy z ministerstva zdravotnictví, že by se SÚKL snažil tento lék tedy otestovat i u nás, když tady máme tedy tolik mocných, jak říká pan Primula, tak nechápu, proč tedy touto cestou nejdeme. Na mě to působí opravdu zvláštním dojmem, že tady potřebujeme mít výjimečný stav, chodit tady s rouškama na ústech a buzerovat lidi. A na druhé straně nejsme schopni zajistit základní věci, které by na to mohly pomáhat a které by ten problém mohly vyřešit. Takže nevím, já nevím, komu tady to slouží, nevím, komu to přináší finanční benefit. Dělejte si obrázek každý sám, ale já bych to řešil skutečně tak. Tak vemu, protože už máme po 9. hodině poslední dotaz. Dobrý večer, pánové, nevím, zda tomu v novém zákoníku bude jinak, ale v současné platné legislativě je zakotveno, že zkouška odborné způsobilosti se vykonává pouze v českém jazyce a tlumočník se nepřipouští, to je při zkouškách na zbrojní průkaz. To je samo o sobě velmi slušný filtr žadatelů o zbrojní průkaz i vzhledem ke slovíčkaření v jednotlivých otázkách. Děkuji za pořad, pozorně naslouchám. S pozdravem, Ondřej z Mikulova. PS, pane Kotene, až budete někdy u nás na Pálavě, zvu vás na kávu k nám na pěchotní srub. To vám skaz... No tak to je paráda. Ondřej z Mikulova. Tak. Tak to určitě prosím o kontakt a to určitě využiju. A co se týká tady té filtrace, samozřejmě tady v tom máte pravdu, nicméně i u nás v České republice žije mnoho lidí, kteří sice získali nějakým způsobem české občanství, ale kdysi dávno, nebo třeba před rokem, před dvouma, to byly občané jiné země a samozřejmě tu češtinu se tady u nás naučili. Takže není to zase tak, že by to slušně vyfiltrovalo, ale bohužel v těch nových, nové implementaci, tak tam je to popsáno právě tím způsobem, že to buď může být člen NATO, anebo že to může být člen Evropské unie, ale jazykové schopnosti se tam u toho nefiltrují. Jo, takže to je odpověď na tu otázku. Mm-hmm. Tak kontakt ti pošlu. A protože už máme 9 hodin a 5 minut,
tak budeme muset končit. Povídalo by se ještě hezky, já se omlouvám všem posluchačům, kteří psali dotazy SMS-kami a nedostalo se na ně, ale bylo jich tolik, že se to prostě nestalo stihnout, když Radek Koten odpovídal velice stručně, takže zkrátka jich bylo moc. Radku, díky, že jsi si na nás udělal čas. Já se zase po nějakém čase ozvu, abychom si udělali pořad, jakmile budeme vědět něco nového o těch připravovaných zákonech z hlediska té bezpečnosti. A přeju, aby se ti ta práce dařila a vůbec SPD, aby se dařilo. A hlavně musíme si držet palce a začít ten poslední rok před těmi sněmovními volbami hodně a hodně makat, aby to dopadlo co nejlépe, protože pokud by SPD mělo 15-16%, no tak by to bylo úplně úžasné. Tak moc děkuju, že jsem mohl být s vámi v pořadu. Děkuju všem posluchačům za bezvadný dotazy a my se samozřejmě budeme snažit, aby ten výsledek ve volbách byl co nejlepší a samozřejmě, že vždycky budeme hájit práva jednak českých držitelů legálních zbraní, ale i všech občanů České republiky, protože ten blázinec, který se na nás mocí těch směric a dalších věcí, já se skutečně obávám, aby jsme si ten nezadělali na problém, bezpečnostní problém a to Turecko to bohužel jenom potvrzuje, tu rozpínavost, takže doufejme, že se to ještě podaří udržet a že i my budeme nakonec obrany schopní proti všem těm vnějším vlivům. Takže ještě jednou děkuju a loučím se všema posluchančema i s vámi, i s tebou, paní Míre. Díky. Já to taky přeji dobrou noc a budeme si držet palce a budeme makat dál. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s předsedou Bezpečnostního výboru sněmovny parlamentu České republiky Radkem Kotenem. Já se s vámi loučím, stejně jako s Radkem Kotenem a teď předám po písničce vysílání dalšímu studiu a potom už vám přeji klidnou dobrou noc.